Toto je ono, temu to říkáme hra. A žádné taktický tento kotul. Temu to říkáme hra. Pobereš všecko od tých týpků, prostě zničíš ich. A jdeme. Hej, to je. Ty kam utekáš? Ty kam utekáš, prosím tě, ty kam utekáš? Hej, to rozjebem tady. Ono to dojde, ten bombardér sa rozjede. Ty ruky sa rozcvičá, to sú šípy ty ruky. Nemiej strach Dante, to sú šípy. Dojde. Headshot na ty kokot skúpený. Nebudeš tým dva práce. Idem po tento. Malý žralok naháňa nejakú rybu a veľký žralok naháňa obi dvoch. To som ja ten veľký žralok. Hene týpek. Svatá Mario, zdravá vás Mária, milosti plná, co toto kurva bylo, ja som mu dal hit, on mňa preskočil, mysel mňa, potom mňa zabil, do piče, to dívaj, mladý chala, ukážem mu Tokyo Drift, ale no, chalane, hrá sa s také na Tokyo Drift, ale ešte to nemáš dobre natrenované, už si v piči. Poviem ti to na rovinu, už si v piči, lebo dostal z hlavu, ale dva hity, tri a ja mám brokovnicu. Čím sem proste ultramaster. OK. Do piče, jdi, ty kokot skurvený! Vyčacem. To je týpek v tom autě? Mu? Já si myslím, že tam nikdo není. Pojď do piče, kurva! Však on mě nevěděl. Jak je možné do piče zabít? Jdeme pro Benjo. Hoši, tady je Benjo. Ty kam utekáš? Ty buzanácké děcko. Já mám 11. Jedenáct AP, hoši. Auto. Dohýlovať sa. Hoši, toto bylo mega borcovské. To byl absolutně profi okrem toho výbuchu auta. Toto auto co tu robí? Ten ničí, tuším. Ten ničí. To je týpek! Easy. Chlapci, pod tlakem! Pojďme první vín! Skurvené, však jsem mu dal more toľko hitu! Poslední hit more! Poslední skurvený hit jsem mu měl dát! Hej, týpek bude 100 pro na streche, 100 pro. Dal by se šulinka do ohňa za to. Už je tu tupe. Jermán! OK, mrtvý headshot. Hej, já jsem nemohl střílet, byl jsem blízko u tej stěnky.
stupid game, musíš mi time drop. Auto, auto. Už jde, on má auto. Ding, ding, ding. Hoši, ten je hotový. Říkám vám na rovinu, ten je hotový. Tak to jdi do piče. OK, nice, smetně. Mám auto, hoši, já jsem plnke. Cerus, Danči, nazdár. Budem si včil. Já vím, šiško. Ježiš, do piče a dojde mu auto, už to vidím. Chápeš? No jasné, no jasné. Kuknem do chatu a Danko mi napíše, ani nepozdravíš, BTV, ani nevím do piče, co to je. A drb, chytnem kamien, dojde mu auto, které jste si či vybojovali jako really, fakt, fakt Danči, fakt. Chlapci moji, dám ti balové perma za toto. Za to dostaneš perma. Pome boys, 13 ľudí, ešte 5 fragov, ešte 4 teda. Jeden sem dal, ešte 4. Odčítaj ešte 4. Toto je borec, toto je borec. To nemá síce policajné, aby ťa dohnal, ale... Půjdeš zemi, kamarádko, půjdeš zemi. OK, dívaj, vystúpil, vystúpil. A pome. Tak to ti do piče! Toto jdi do matere. Toto jdi do matere, chlapci. Kde jsou otevřít té dvere? Chápeš? Prostě zase jsem zakempený. A jestli zavírají dvere, abys nevěděl, že je vnitř. Prostě je to bojko. Tazaný bojko. Bojácný koko. Hene, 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 hene. Toto, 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 toto. Dívaj. Jebe ti? To co kurva je? To co se stalo do piči? Já jsem mu nemohl zabít, stačí ti? Jdeme, brokovnice stále. Jebe to co je? Dívaj, dívaj! Adi, to bylo pro tebe, bro, OK, dík, dík za dvě a to bylo pro tebe, tento one tap do hlavy, OK, šéfe. To bude ťažké toto, hoši, to bude ťažké. Dej, dej, on je hore, on je hore. Dívaj, dívaj. To je, to je, to je, to je. Ten je týpek další. Ty koko. Stačí ti? On půjde o táto, on půjde o táto. Tady ten tranzistor do piče hučí. Hene, hene, hene. On je hen tam, hene, dívaj, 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 dívaj. Tady hučí ten tranzistor, dívaj, dívaj. Hoši! Chlapci moji, já jsem Robocop bez helmy. Jestli existuje Robocop, tak jsou to já, ty koko. Tak jsou to já, stačí ti? Odpadne sa ze sedia.